Oh je, takže pojďte se tady se mnou podívat na moje PR na overhead press v sedě s jednoručkama. Dal jsem si 10 kg, pak 22,5 kg, klasický warm-up, jenom na rozehřátí kloubů. Tak, hezky, no. Potom si tady navleču šprcky na lokty proti prevenci zranění, pak tady 30 kg, to jsem se ani nějak nesnažil. Donesu si 50, tak, abych se potom neunavoval před topsetem. 35, to už si dám kontrolovaně, abych se připravil na tu techniku, na ten topset. Tady si čekám, jo, chilluju, medituju a tady už se připravuju, nafackuju si jak grznár. A tady už jdu na to 50 kg. Nevím, jak vy počítáte to první nadhození, já už to počítám jako jedno opáčko, takže tady je druhý, třetí, čtvrtý a dám pátý, nebo ne? Vytlačil jsem ho, takže 5 opakování, dám 6, nebo ne? Ale to už jsem nedal. No, takže každopádně díky za pozornost a mějte se, naschle.